Takže čau, jsem zpátky a jsem tady u dalšího partu. Takže jsem zase tady sám, protože, jak jsem říkal v minulém díle, že Daky má počítač na opravně, tak je to pravda. A budeme teda natáčet sami. Takže nejdřív si tady dám tak těžit, ale je to v čudu. A lak. Těžíme se tady. Ach jo, proč nemusel písat hnedka tak. Proč nemusel psat teďka. Nemůžu natáčet. Tak jo. A jsem tu v lepší věci. Už nemám tam ty, co jsem měl. Ty železný. A udělal jsem si nový. Takže jo, no. Takže jo. Jdeme dál. Takže jo, tak počkejte zpátky. A z toho něco vezme, no. Nepište mi, když hraju. Já si vezmu to. Je to mám ještě já. Tak jo, no. Tím líp. Jo. Takže jdem. Tak jo, trošku si tady vylepšíme. Au. Takže IP videa bude zase v popisku. Ne, pište mi! Jsem chudák. Takže jo, trošku si tady vylepšíme do krafťáku. Máme schody. A těm budou stačit možná. No tak nebudou. Aha. Ještě... Tak jo. Ještě tady si to trošičku vylepšíme. Jo. Paráda. A tady. No tak to nebudem kopat. No nic nevadí. Takže jo, jdeme. A teď se pořád tady tohle. Když si to odděláme. Jo, to může být. Tak. Kopeme. Ale moc daleko ne, protože nemáme torčku. Ale to vůbec nevadí. Vedle mě sedí můj milý... Nikdo. Ne, kecám. Takže jo. Hej,
Kde jsem to? Jo, tam je díra. Díra do prdeli. Nic, takže jo. Ty vole, kde jsem vzal tolik, tak kde já nevím. A tedy jak se moc těch torček. Navíc je tady láva. Tak jo, tak si to půjčíme. Nebo? Ne, tam ne. Tak. A můžeme kopat dál. Kopeme. Já jsem zapomněl mluvit, takže no. No jo, asi vám to bude vadit, ale fakt promiň. Já doufám, že se vám teda video líbí. Doufám, že přijdete na server. IP možná už jsem říkal, v popisku bude. Nevím, jestli jsem to říkal. Ach jo. Vedle mě sedí fakt jako bratranec, no. Neva? Ten bude potichu, že? Jo. Takže je to fakt vůl, to vím taky. To je pravda. Jsem veliký vůl. Vidíte, jo, on to sám řekne. A co má tam machonek? Ticho, jsem tady viděl všichni. Takže jdeme hrát. Budeme hrát na piču. Jo, tak to je taky dobrý nápad, ale nevím. Na uhlík. Ty vole, to napravím. Jo, dobrý, tak už buď ticho, protože nikoho to nezajímá. Já vím, jsem takovej Jo, dobrý, tak jo, kurva, drž už tu hubu. Teď toho uhlí je jak nasráno, když naseru do kalhot, vole. Jo. Tak jo. Ještě jednu torčku by se mi dal sem. Ale to nevím. Jo, mám tady ještě. Jo. A já se s vámi pomale loučím a doufám, že se vám teda to video líbilo a v dalším díle, takže zatím čau.